Takže ahoj, já jsem Pišta a chtěl bych vám teďka ukázat World of Tanks test 7.5. Vidíte, že do hry se 7.5 se přidají desítkový stíhače a desítkový medium. Vidíte za rusáky je to, že T-62A a za stíhače, nebo za ruský stíhače, to je objekt 268. Za Němce to je vlastně Jagdpanzer E100 a Medium E58M. Tady ještě si můžete povšimnout, že se přidá nový osmičkový stíhač. Je to vlastně na úrovni Ferdinanda, pojede se z Jagdpanzera 1 a jmenuje Jagdpanzer 2. Tak kouknu na Američany, zde vidíte, že má M48, Medium a z 95 se vlastně pojede na 110 E3 a z T30 na 110 E4. Koukneme na Francouze, zde vidíte, že se moc velká změna nedělá, vlastně peče se jen posunul. Co se týče stíhačů, vidíte, že je tam AMX 50 Foch 155, takže tam se přidal, tady se posunul a nový tank je vlastně ELC AMX. No, nyní se koukneme blíže na všechny médium. Takhle to si to otevřem a porovnáme je. Tak, tady máme Francouze, Američan. Tak. No. Takže když se na to podíváme, tak vlastně vidíte, že... Já jsem se tady zase rozházel. Dobře, paráda. Počkejte kličku. Tady tak, tady on čo. No. Tak. Takže vidíte vlastně T-60A2 má vlastně docela slušný pancíř na vlastně na věži. Jak vidíte, má 240, takže ta jeho věž, nebo ta její věž je, dalo by se říct, že je skoro neprůstřelná, máme s ní všechny problémy tady ve hře. Dalo by si říct, že i když nabijete zlatý, tak s ním můžete mít problém, když je dobře natočený. Rychlost má 50 km v hodině a pancíř na spodku je 102, takže jestli chcete T-62 zničit, tak zapomeňte je pálit do věže a střelíte vždycky, ale vždycky jen do podvozku. Vidíte, že ten podvozek je opravdu slabý. Tak, nyní se podíváme na AUS-M, to je E50 AUS-M. Vidíte, že má nejvíc HPček nebo životů, má 2050. Věž je pancéřovaná taky celkem slušně. Vidíte, že na spodku má 120 a po bocích 80, takže 120 ze předu, takže vidíte, že je silnější než T-62. No, rychlost má 60, takže je rychlejší. A otočnost věže, rychlost je 44. No. Nyní se podíváme na medium. Vidíte, že vlastně to je takovej nejslabší, dalo by se říct, nejslabší tank. Má 2000 životů a pancíř, jak vidíte sami, je docela bída, 110 a 178. Když teda nepočítám Francouze, tak je velmi nejslabší. Tak je nejpomalejší, vidíte jen 45, ale je celkem rychle, má celkem dobré zrychlení. Takže když vám zhodí pásy a vy je nahodíte, tak máte větší šanci se schovat někam za roh. Jestli tam někde nějaký roh bude, samozřejmě. No. To je všechno a tady ještě teda
večer, ten se vlastně posunul. Jak vidíte, nevím, co se zlepšilo, co ne, to vám říct nemůžu, protože sám večeta nevlastním, ani jsem ho nějak že nekoukal, co to je vůbec za tank. Ale jak vidíte, pancíř ze všedu 60, na bocích 40 a ze zadu 30, na věži 50, z boku 30, ze zadu 15. Takže vidíte, že to je celkem krám, ale jeho výrobou je vlastně rychlopalný dělo. No. A jeho zrychlení je taky, dalo by se říct, že je dost dobrý. Tak jo, nyní se podíváme na stíhače, vidíte, že konze S100, tady 60 a tady vlastně to, to a to. Tak se na ně podíváme zblízka. Vidíte tady 268, Dragondra je 100 a T110 je 3, T110 je 4 a MX50 Foch. No. Takže vidíte, že objekt je vlastně nástupce objektu 704, objekt 268. Takže když to teda porovnám s ostatníma, tak má, když nepočítám nějakých 100 HPček rozdíl, tak má, nemá zrovna nejmý HPček, míň má ještě ten, míň má Francouz, ale tak dalo by se říct, že z těch normálních, co mají výdrž, tak má nejmíň. Jeho rychlost 48 je dost dobrá, jak vidíte, rychlostí se vyrovná jenom Francouz, má 50. Jeho manévrotelnost je taky dobrá, zase vyrovná se jenom Francouz, vidíte, že nejmíň má vlastně Jack Pandrel S100. No, jeho pancíř není zas tak slavný, je vlastně nejmenší ze celé hry, takže myslím si, že nebude až tak extra, ovšem on to všechno rovná manévratelností a vlastně dalo by se říct, že i jeho dělem, že má vlastně největší průbojnost 379, když se podíváte, tak 374, 369, 369 a 366. Takže on to všechno vyrovná a bude z něj docela zabiják. No. Takže vidíte, že nemič má 1063. No, koukneme na Jack Panther 100, vidíte, že má nejvíc zápeček, má taky největší damage a takovej střední, střední nemá, má dobrou penetraci. K tomu je mu damage 1375, vidíte, že to je nejvíc a on se toho taky drží. Za tu dobu, co jsem na testu, tak jsem ho potkával a můžu říct, že damage 1100, 1200 mu nedělá vůbec problém dát nikomu, prostě to je, dal by si říct, že to je bezkonkurenční tank. Ovšem, má nevýhodu, že má takový slabší pancíř, ovšem jsou hráči, nebo hráči, kteří s tím umí, tak jejich rukou to bude smrtelný stroj. No. Co si k tomu ještě říct? No, to je tak všechno. Není teda, jak vidíte, není moc obratný. Má jenom 18. Vidíte, že je to nejpomalejší otočnosti, takže to bude jeho slabina. Ale to je slabina každý stíhačů, ovšem tady to bude asi celkem dost. Dost slabý to bude. Tak, nyní koukneme na T110E4, tam vlastně je, se jede vlastně z, E3, to se je vlastně z T95 a jak vidíte oproti T95 je rychlejší, takže už budete moct jezdit a pomáhat, než 95 se někde plazit uprostřed Himmelsdorfu v uličce smrti. Tak teď už budete moct se jak plazit a po případě se otočit a rychle
rychle zhodit zabírání vaší báze. No, jeho pancíř, jak vidíte, je 305, což je vlastně nejvíc ze všech TDček, takže průstřel bude opravdu, ale opravdu náhodný. Z jeho věžička, vidíte, je tam taková malinká. Šance tam do ní se trefit jsou, ale nic se to teda zatím nepodařilo. Jak někoho se střelit, tak aby mě do ní rozstřelil. Většinou teda prohrávám na to, že na mě nabijou explozivní náboje, což je dost velká slavina potom už. Hlavně když do mě nabije třeba Jackman's Resto, když nabije vlastně explozivní, tak je to účinný, dost účinný než standardní náboje. No jinak samozřejmě jako E5, vlastně Heavina americká, tak má zase nejslabší vlastně tu vaničku, tady takový ten sporek, tam má takové slavý místo. Ovšem, když se s ním natočíte dobře, tak si myslím, že málo kdo vás tam do toho prostřelí. No, rychlost je teda 26, takže to už jsem vlastně k rychlosti jsem říkal, no. Tak, koukneme se na T-110T4, to je vlastně stíhač hned po T-30. Osobně jsem rád, že T-30 se budu moct bavit. Mně se nějak T-30 vůbec nezamlouvá, hlavně kvůli tomu jejich pancéřování spodku, věž má dobrou. No ale jak vidíte, tady už je na tom, na spodku vlastně má pancíř 254, a na věži má 203. Takže vidíte, že už je to o něco lepší. Už budete s tím moc vydržet díl. No, pať pán Bůh. No, vidíte, rychlost 35, takže stejná jako u té 30, zase pomalejší jak je trojka. Ta jeho otočná věž není plně otočná, je to vlastně do 180 stupňů. Tak. Teď se podíváme na Francouze, vidíte, že má vlastně nemý HPček a jeho pancíř, jak vidíte, není zrovna extra, má ho jen 180, takže šance na jeho, na průstřel jsou docela velký. Jeho damage, jak vidíte, není extra, taky je to nějakých 1063, takže není to nějaký slavný tank. No, penetraci má 366, takže je vlastně nejnižší, ale ta se to vyrovná svou rychlostí a obratností. No, tak to je všechno. Já se vám rozloučím. A jestli se vám video líbilo, tak like a napište, co byste chtěli zlepšit. Co bych se tady měl upravit. Jestli je všechno v pořádku. Děkuju a někdy příště.